Čau, ahoj, já tě vítám u dalšího videa. Dneska je to třetí díl z mapy The Eiffel, teda Life Plus, ve hře Farming Simulator 22. Dnes bych se rád vrhl konečně na senáže, protože jsem zjistil, že mám menší problém s krávama na pastvě, jelikož krávy měly 54 litrů krmiva a potom, co ho zažrali, tak měly nula, tak jsem rychle nakoupil balíky se senem z Vojtěžky a se Jetele a to samé jsem udělal i ze senáží. Plus jsem teda zjistil, že krávy neberou vůbec míchanou směs. Berou sem pouze slámu jako podestýlku a krmíte je klasicky balíkama, což pro mě je šok, protože jsem si koupil vůz a všechno možné na krmení a jsem celkem špatně na tom finančně, relativně, proto mám i sekačky už teď v nájmu, dá se říci. A pokusíme se jim nasést z toho co nejvíc dneska. Nasel jsem ještě dokonce i Vojtěšku na pole 9, protože koupil jsem pole 9 a zasel jsem ho. S prontem hned jsem to i pohnojil, ale tam ještě nebude nic moc zesilé. Nicméně tady ten jetel a tu senolouku bych chtěl aspoň pokosit ještě dneska, aspoň trochu. Když ono to nebude asi úplně zarostlé, ale to nevadí, hlavně, že prostě něco budeme mít. Půjdu na to a to nebudu kecávat. Dneska to jenom posvědčím a příštím díle to asi skulím, pronajmu nějaký skulovač a zkusíme to, co z toho vykouzlíme. Tak. Startujeme Bobana. Tady ta louka má nějaký hektar celý tři. Tak jsem si říkal, že to asi... Jo, tady asi nejsou interaktivní ty. Mám zaplat kondicionéry, tak doufám, že to bude dělat všechno dobře, protože už se obávám, abych nebyl ještě nějaký problém s tím. Vypnul jsem teda tady Maze Pass po radě od Zeda, že bych ho klidně mohl vypnout, tak jsem to zkusil, no ale říkám, to krmivo mě trošičku zarazilo. Uvidíme, jak, jestli to byl nějaký bug, ale prostě jsem se lekl a radši jsem tady ty krávy přesunul do kravina, abych to tady třeba mohl i posekat, aby jim to náhodou nedalo pak jako krmivo, nebo nebyl nějaký problém s tím. A potom prostě až to zase vzejde, tak je sem přesunu. Zatím jsou, dá se říct, tady kousek, hned vedle. Stejně jsem na to potřeboval přívěs, takže jsem musel ještě pronajmout přívěs na krávy a přeházet je. Což mi přijde úplně stupidní, jako, protože jsem nemohl převést. Nicméně nic s tím nenadělám. Je, potek. Tak. Dneska mi ho jít celkem rychle, protože ono je to relativně... Je to relativně málo. Není to ještě úplně zešle, čo se bojím, aby ta hmota nějaká byla. Ale já to vyzkouším, natočím asi dneska hned i to skulování, ať na to nezapomenu, ať to myslím. No, jinak klasicky ta Fendt, sekačky máme základní čelní ze hry Novakat 302 ED Pettinger a ta boční je 352 Novakat, to je z módu, z nějakého Pettinger módu, z těch rotaček tam toho je plno, jsou tam Eurokaty i Novakaty. Jo, to mi prostě připadá. Zvedne se, děkuji. Tak. To mi dost připadá, jako že by to vyžrali ty krávy, ale jistý s tím nejsem a nebudu to riskovat. Tady je vlastně brána těch výběhů k ním, ale myslel jsem, že třeba nějak dostanou přes tu bránu, ale vůbec to tady je spíš jako jen taková, dá se říct, dekorace, nebo možná když člověk seče, tak aby nemusel přejíždět. Řeknu vám jinak, že místem je to tady taky strašný. Dostat se do toho kravína tady, to je jako za trest. Už vůbec jako s tím velkým vozem, protože jako, nebo velkým, já jsem pronajatého toho flígla z obchodu. Ukážu. Tady toho flígla. Tahal jsem toho sice se škorpionem, s nakladačem, ale i tak to byl strašný problém, no. Nehledě na to, že jako na stýlač a všecko prostě. Zháněl jsem nějaký dobrý na stýlač, mám tu ten Robert Pack z Moravu. Strašný, nedaj se do toho nakládat balíky, dělá to problémy. Pak jsem zkoušel ještě Tomahawk taky. Dal jsem to nakládat, že to budu nabírat nakladačem, nedá se to. Dal jsem se na zetra házet to vidlema, což já úplně jsem nechtěl, ale vypadá to, že asi stejně nakonec budu stlát nějakým jiným. Jo, měl jsem tady vlastně krmák s nastílačem dohromady taky z toho Robert Packu, jenomže ten zase nemá točnou napravu, takže se prostě člověk nestočí do toho kravního, stočí, ale špatně. Třeba na dvakrát, na třikrát se musí otáčet, aby to vytočil. Což mi přijde jako úplně zbytečnost, když si můžu říct něco jiného a vím, že tam prostě projedu. Takže já doufám, že něco potom vymyslím a nějak to udělám, protože je to strašné. Přemýšlel jsem, že by mu Zetora a nakonec jsem vzal Fenda, protože ten Fend přece jenom jede 60 a budeme přejíždět celkem kus mapy, dá se říci.
Spojím se asi ještě podívat, jak vypadá ta Vojtěžka, jak jestli vzrostla, nevzrostla, i když ona bude asi v první fázi. Je to vlastně den, tak dá se říct zase týden, pokud bych to bral, že to je, tady jsou 4 dny, beru to jako, že jeden ten den jako týden tady v té hře, tak je to tuším týden, 2 týdny na sete, hned jsem to hnojil, takže tam jsem trochu zvedl to. Takže jsem trošku zvedl výnos. Ale stejně to není moc, nic moc, mám se ještě i povápnit. Tak. Tyjo, kolik tu máme ústupů? 52 stupňů. My jsme měli 50 stupňů, zkusíme, jestli to tak proseknu. A tady je úžasné zase, protože ty dotačky, jo, jasně, budou psát zase úplně nesmysly. 50 stupňů chci jít. Jo, ale píšou mi tady úplně jako blbost. No, když už tak já potřebuju metra a půl sazení, protože máme 3 metrovku vepředu a v boku jsou nějakých 3,5, to je 6,5 metru. No, mělo by to si 3,75 radši. Sedmdesát je osazení a 6 metrů, 6,5 metrů by se měly mít na rotačkách. Jo, ale sazení potřebuji vytočit. Takže osazení takhle. Jestli to bude fungovat. Ale možná by mohlo. Dobrý. Tak krásně si, že to zažijí do porostu, ten fen se to dělá. Jak teda děkuji za sledování, za to, že se vám ta série celkem líbí, co jsem měl, tak ty ohlasy jsou zatím super, což mě jenom těší. Nemusím... Ne, nemám to zapra- automaticky věc. Krucinál. Musím trošku člověk couvnout a... No. Dobře, kousíček to nevychází. S tím překrytím. Ono možná se mohl dát menší záběr trošičku. Máme tam radši 6,3. Já radši překrývám, než aby mi chybělo. Přemýšlel jsem, jestli si nevzít letadla, jenomže ty letadla mi přijdou, že jsou strašně velký na tady ty louky. 31, no, to se můžu potom divit. Už jsem si připadal, že těch 8 metrů bude jako hodně velký záběr, v těch 6,5 mi přijde celkem dost. O, ale výnosovka vypadá, že bude cajk, tak vidíme. Tady vyšlo kolem sloupu. Já bych těch 5 cm ještě mohl ubrat tady na to odsazení, tak. Já jsem tak daleko od středu.
Jenom zadek, potáhneme to tady trošičku. Je, to jsem nechtěl. To si čím dokola nějak. Šup dolů. Naštěstí to je jenom jeden sloup, tak to není tak strašné. No a ten spadek je špatný, protože tam jsem to nevyhnojil. Když jsem to stříkal tady postříkovačem, tak uvidíme. Spíš se bavím na těch malých loupčkách, jak se tam budeme trápit s těma rotačkama. Protože tam to bude asi trošku takový složitější. Už to bere? No, vypadá, že už je to dobrý. Celkem. No, je to taky hodně na krab, budu se muset ještě spočítat, kolik to měří ty rotačky přesně. Nevím, jak to tady počítáte, GPS, ale snad to bude dobrý. Jak se to bude tady dál za potem vidíte, už je strašná, protože tady už je konec mapy a jakoby už to není žádná textura vůbec udělaná. Tak. Tady to jde celkem rychle, nebo celkem s těma rotačkama, je, rotačkama lítám. No, 20, no, tak to je. To je už fakt vysoká rychlost. Doufám, že ten kondicionér jsem měl nechat zaplít, protože je to senáš přece jenom. Se hned uvidí. No, muzikanty to moc nenechal, ale je to dobré. Tak, otočíme to rychle. Dobrý. Co tady obsekne? Já spadla, dobrý. No, že nespadla rotačka totiž. Tak. Ještě pořád přemýšlím, jaký vám budis, protože zjistil jsem, že když tady zapínám strojeron, tak mi prostě strojeron mi ten save zazuje, takže mi asi nepustí z nějakého důvodu, nevím, jestli mu tady něco vadí, nebo není podporovaný, protože pro mečit jsem si všechny mohli, co jsou podporované, takže nevím. Ale mám tam ten Kvarnerland Fastbail, který je vlastně implementovaný i s balíčkou už jakoby dohromady a měl by dělat, má tam napsaný výkon 100 balíků za hodinu, což se mi minule potvrzoval, že primu to dělalo, prostě, že by dělal přesně 100 balíků za hodinu. Takže bych to viděl buď na něj, anebo krone a potom bych ho dobaloval ještě další balíčkou, ale to by přijde jako zbytečná operace navíc. Kdybychom to mohli dělat při jednom a když budu dělat slámu, tak zatím bych asi zbíral kolaté balíky a potom bych dělal nejspíše hranaté. Protože ty mají větší objem, i to seno by možná bylo, nebylo špatné dělat hranatých. Tak. Šup.
Tak, je to tak. Takhle složíme. Tady jsme jakž tak dobře výnosově. OK. Zapneme majáky, zapneme světla a přejdeme dále. Chtěl bych snížit ještě. Už by nějak mělo jít snížit ta plachta zboční, protože jo, takhle. Aby nám to někde nedreslo něco, když pojedeme někde níž. Jo, takhle, aha. Je, tady zůstal ještě balík senáže. Právě jak jsem převážel. S nakladačem, protože jsem si to tady kupoval zase domů všecko. A chtěl jsem to nějak rychle na území zkusit si to vůbec nakrmit ty krávy. Naštěstí teda nepotřebuju vodu, což je super. Nemusím se starat, budu se starat vodu jenom tam na té jedné pastvině. Tak, vidíme. Uvidíme, jestli posečme tu senou louku, ale to bych chtěl musel v tom případě obrátit a udělat z ní normálně senu. Se tady u kravek, tady bych to teda seka nechtěl, i když jsem je teda nakrmil. Ještě jsem tu koupil dvě palety, které musím odvést. Ty jsou tady úplně, byl jen takový pokus omyl. Trošičku větší pokus omyl. Ale kudy se tu jede na tu pastvinu? To je jedna pastvina, ta je taky tuším moje. Ty ono. Tak toto bude sranda. Ale je moje. Je. Ach jo. No nic, tak se tu asi trošku potrápíme, protože nechce se mi vozit voda, tak tady budu asi vozit jenom s 3 metrem. Respektive, kdybych tady rozložil ten zadek teď. Teď jsem třeba absolutně nechápu, jak se mi povedlo otevřít ty dveře. Jako, halo? Tak jsem debil. Vyberám přední a chci vybrat zadní rotačku, tak. Jo, to bude takové komplikovanější. Ještě nemám teda, přemýšlel jsem nad polonesenou kromku 3 metrovou. Jsem rád, že jsem to asi neudělal, že bych si asi tady uštědřil. Tady zrovna na tomhle políčku bych si asi jako uštědřil pár rán, jako sám sobě bičem. Protože to tady než bych vysekal, tak jo, hnoje to tady taky nebylo. Což vlastně půjde vidět, i výnos byl zelený, jsem si koukal na mapce. Ale to utáhneš, pojď. Tak, brána. Jo no, to je tak na nějakou alpskou sekačku, a ne tady na takovouhle obludu 7 metrovou. Už je za půlku, no. Ale i tak, je to asi hodně. Jsem měl počkat, jestli to spasou ty krávy nebo ne, že? Podle toho jsem měl sekat. Tak otočíme okolo toho stromečku, ať nám tady pak už nedělá paseku. Čili bych tam já viděl, že? No, ty jsem si projel středem, nevadí. Ono tady... No, ty si dělal na monitor na tom nahrávání, tak to nejde tak špatně vidět, ale třeba tady, jak hraju na televizi, tak to rozlišení je tak špatný, že já prostě pořádně se nevyznám v čem, co je co v tom porostu, proto oni zapletřila světla a jezdí na světla.
abych to líp viděl, jo. Tam je trošku stínek a ta televize má prostě tak strašně rozlišení. Musím se hnat nějaký lepší monitor a prostě to dělat tam přes monitor všecko. Já pak snad budu muset vylézt a... Až kouknem na to. To jsem nechtěl. A dá se říct, že posyčeno, jo. Toto bude výzva i s tím skulovačem celkem. Já musel jsem přepnout interaktiv na pravé tlačítko myši, protože mi prostě na levé nefungoval. Nevím, co byl za problém. Ale úplně to stagnovalo a vůbec to jsem nechtěl spolupracovat, takže jsem se naštval a prostě jsem to... Je, ale já jsem tady složil. Chyba. Tak. Kam je tady tu loučku ještě rychle. No. Tak toto asi nemá nic cenu fakat. Jako ne. No ne, to tady nemá cenu, protože to bude tu takovýhle potůček, což je úplně k ničemu. To se jako nevytočím s těma rotačkama, budu skákat potom. A všude to jsou stromy. Tak to kašlu, tady tu senolku teda sekat nebudu, zajdu se ještě podívat, jak vypadá ta vojtěžka. Naději, že snad bych mohl tu vojtěžku v jenom z příští dílu posekat. Ale nevím, no. Teda bych teda ještě krávám posekal tady tu louku, co se mi nechce, protože si myslím, že to budou mít daleko krmivo. Ale no tak. Uvidíme, koukneme na to. Tady kolegovi najdem do tritika, ale to vypadá nebo špalda možná. Já vlastně kupoval jsem tady ještě slisovanou vojtěžku, kterou oni vůbec nechcou. Pak jsem tady kupoval nějaké obilí nebo nějaký šrot a to ty krávy taky vůbec nechcou. Tak nevím, jestli to tím, že nemám Maze Plus, že on je údajně zabudovaný v tom Terra Life Plus modpacku. Tak, tady by se měli přes křižovatko přejet tady. Oraniště není naše, ale tam to by mělo být naše teda, no a to zatím asi ani nezešlo. Ne, to ještě ani nezešlo. Tak to je špatný, tak to nic. Dobře tedy no, tak budeme muset improvizovat. Ještě se můžu podívat na to pole s trávou. Teď doufám, že se tady někdy dostanu. Jo, přijdu přímo k té jedničce, to je super. A to jsme asi na další farmě, co bychom mohli koupit, kdyby jsme hrali i mulťák tady třeba. Tak a fičíme. On to, které je super, že jezdí prostě 66, můžete si tam nastavit 40 nebo 50, ale prostě já jsem chtěl nejvyšší rychlost. No, ten Fendt na tu přepravu je super úplně v tomhle stop. A když mi to zaplněná přepravka dovoluje, tak proč bych to nevyužil. Travička. Hodím to na... Na dvoj světla. Teď to koupila značka ode mě. Polní tráva roste, no, ta ještě bude dlouho růst. Tak.
farmě ještě někdy vynajít místo, kde odpřihneme ty rotačky, protože ta buční rotačka bude trošku problémová. Tady mám ještě dva balíky, které mi tu zůstaly. Já bych to viděl, že je hodím tady do boku, protože zaprvé mě tady nebudou překážet. Jo, tady ta rotačka klidně může být. Respektive ona může být tady před těma paletama i. Hlavně ta zadní jako, ta přední mě až tak netrápí. Ta se dá odpříhnout všude možně, ale člověk cova dohali tady s těmahle, tak to se úplně nedá. Tak. Co mi to nabízelo? Interaktiv. Jo, to bude zase koule, aha. Jsem si říkal. Rychle přehodíme přejezd. Pojezdra. Tak. Já většinou odpojuju ty rotačky přesně takhle, jo, že prostě si přijedu. Šipnem to dolů. Ještě kousíček můžem. Přesně toto miluju. Jo, a teď zase pro změnu nejde odpojit, protože je složená. Ježíš, to je tak stupidní. Dobrá. Stroj zatím strčíme po střechu, na kombajn nevím, jestli vůbec budou peníze, jestli ho prostě pronajmeme, což asi určitě. Tak. Jo, má jak vypnu. Tak jo, děkuji, že jste koukali, že jste si díl užili, v dalším díle si to určitě naskulujeme a uvidíme, jestli to slisuju v tom příštím díle, že bych to tam zrychlil, protože to rysování takové o ničem, anebo to udělám jako další díl, ale spíš to zkombinuju. Tak jo, děkuju, lajkujte, odeberte, sdílejte, nezapomeňte se kouknout do popisku, kde jsou všechny potřebné odkazy, které potřebujete, včetně odkazu na mody, a u dalšího videa se mějte, nebo streamu, čau.